Já jsem hrozně ráda, že tady můžu startovat, zvlášť po tom, co mám doma dvě malé děti. Takže pro mě cestovat někde mimo Českou republiku by bylo samozřejmě velkou komplikací. A už mám takové zprávy, že se na mě chystá konečně po 22 letech, co dělám karate, podívat vlastně širší část rodiny. Takže opravdu to beru vážně. Já do každého zápasu vstupuji úplně stejně, jako kdyby to bylo mistrovství světa, nebo jako kdyby to byl nějaký malý závod tady na okraj, protože pro mě je důležité, jak se sama se sebou vypořádám a sleduji se, jak funguje moje psychika, a je potřeba se dostat do takové závodnické pohody, aby byl člověk reakce schopný, protože ta rychlost je tam velmi rozhodujícím faktorem.